Teda já osobně si myslím, že hodně z nich mělo raketomet, ale z nějakého záhadného důvodu nepadají na zem, když oni chcípnou. Jo, vlastně to jsou ty ID zámky, jo, to jsou ty DNA zámky, že to nemůže vzít někdo jinačí, jasný, jasný. Teď jo, pravda. Já jsem úplně zapomněl, to jsem ale piča. Moment, já doběhnu až semhle zpátky. Já myslím, že tam někde určitě je raketomet, ale já než bych ho našel, tak radši půjdu na jistotu. Kurva, on tady není. Moment, a je tady, jasně, že tady je. Dobrý, 6 raket. Když nemineme ani jednu, tak nebudeme v prdeli. To je skvělá nabídka, úplně jak od Kauflandu. Tak, tohle to bych chtěl nejdřív sestřelit, ty malý lítací sračky, co tady dělají nálety všude okolo. Nikdo nemá rád drony, speciálně pokud žijete v Sýrii. Tak, tohle je ono, ty kurvo, pojď. Ještě ne, no dělej. Jsme tam? Nejsme tam, teď jsme tam. Tak, jestli mi jeden z těch dronů vlítne do cesty, tak budu hodně nasraný, chlapci, takže opatrně s tím. Jo, dobrý, jsou tam dvě rakety, to šlo. Prdele, já jsem zvyklý na přepírání z těch zbraní zase. Prčat to. Prčat vás! No pojď, nech se poškádli, to je ono. Hezky ti volíznu podvozek a všichni budeme spokojený. Tak, jednu mezi nohy, druhou mezi nohy, tak a další dvě, finální dvě si ještě pošetřím, ty hnusnej smrde. Šla mi zase munice, neměl jsem ještě před chvílí pár stovek nábojů, teď se tady trošku projdu. Hodně, dva zásobníky k mýmu dobru. Pojď dolů, jsme tam a jdeme na to. No scope, bitch. To bude mnohem lepší. Ne, nebude, jestli umřu. No já to nestihnu přebít. Ne! Prdele, ne, tohle je špatný tlačítko, já to seru. Tohle finále bude bolestivý, ne že ne, a nejenom kvůli tomu, co se tady děje všude okolo, ale kvůli tomu, co já ještě stíhám dělat za klávesnicí. Tak pojď. No vydá. Ha. Ani do piče. To je radosti. Tak. Tohle byl jeden z těch světlých momentů. Tím myslím jako mých světlých momentů, ne té hry, protože opakovat furt tyhle ty boty, to rozhodně není kurva fix světlej moment. No, zásobníky, děkuji. Tak, jak jsme tady? Vypadá to, že jsme víceméně čistý. Když se tady akorát budou střílet po dronech, tak si to užijte, jdeme. Do piče, co to? Upřímně vážně nechápu, jak je možný, že nás tyhle ty svině můžou takhle obejít ze zadu. Jo? Když tady všude máme svoje spojence, který by nás měli krejt, ale umělá inteligence v Call of Duty, ježišmarja. Ne, prostě ne, vole, já to tam jdu nahekovat na otevřený prostranství a ty kurvy mě obklíčej. Podívejte se na ty teplouše, oni se nechají vybombardovat. Jsou úplně v prdeli. No, vidíte, já jsem mu to jenom usnadnil. No a pak tady jsou tyhle kreténi, který na vás začnou nabíhat, protože můžou, protože jim v tom nikdo kurva nezabrání. Kromě mě samozřejmě, protože já jsem tady jediný, který doopravdy střílí na někoho. Na někoho, kdo se snaží někoho zabít. Ho pičo, vole, vy jste fakt odrovnali. Ne, na moc dlouho. Ty vole, já tady střílím víc po svých než po nich. Moment, nemůžu rovnou vlíct dovnitř? Počkej, já jsem to ještě ani nezačal hackovat, no tak to se pak nemůžu divit do prdele, že? Pojď. Tak, jdeme dovnitř, na tohle to seru. This is the heart of coalescence operations. Everything they do is controlled from here. If Hendrix connects with the central mainframe, there is no telling how far the AI could spread. And no way to stop it. It won't come to that, Kane. I'll make sure of it. Mm-hmm. No dobře, tak pojď. Ukaž mi to finále. No, to jsou masakry. Ha. Počkej, to se jako, mám se cítit nějak špatně kvůli těm všem lidem nebo takhle? A já se cítím ty vole špatně kvůli lidem, co si tuhle tu hru koupili za plnou cenu. Ty vole. To znamená, že se cítím špatně i co se týče mě, mimochodem. To by šlo, vy kurvičky. Tak, OK. Myslím, že jsme v pohodě, Kejnová. Jo, mimochodem, teďko jsem si... Teďko o víkendu, minulej výkon... I don't think there's much of Hendrix left anymore.
To je skvělý. Tuhle tu větu jsem opravdu slyšel poprvý, ne vážně. V celý týhle z té série jsem o tom teďko, v celém tomhle singlu jsem poprvý slyšel. Už to není Hendrix. To bylo předtím. Už to není Holova, už to není Diaz, už to není Taylor, už to není tam ten předchozí Moretti. Ty, já si je pamatuju všechny čtyři. Ty vole, já jsem tuhle tu hru, ty mi se musel opakovat tolikrát, že si dokonce pamatuju jména těch postav. Ty vole, co mi tahle ta hra udělala? Já už mám takový pocit, že jsem sám nakažený Corvusem, ty vole. Akorát se jmenuje Activision. A značí se ne tím, že se vám usmaží mozek, ale že se vám usmaží mozek a hlavně hardware z té vyprcaný optimalizace. Díky, kluci. Ale nezapomeňte si koupit DLC, 4 nový mapy, boď, jo. Tak, jsem to chtěl říct, jo. Teďko minulý víkend jsem si na Steamu ve slevě koupil Doom 3 BFG Edition, ok? Protože já teďko bych chtěl jenom udělat přestávku, takovou rychlou reklamní přestávku, která není reklama, protože mě za to nikdo neplatí, ale jenom vám chci doporučit hru, která je mnohem kurva lepší. Jmenuje se Doom 3 BFG Edition, jakože Big Fucking Gun Edition. A najdete tam Doom 1, Doom 2 a Doom 3, včetně datadisku a včetně ještě asi jedný hodinový nebo dvouhodinový kampaně, která byla smazaná z původní hry a je to takový dodatek pěkný. A ta hra, ten Doom 3, je 10 let starý. Vyšel 2004, jestli se nepletu, maximálně 2005. Takže 10 let stará hra. Hraje se mnohem líp, poslouchá se mnohem líp, umělou inteligenci má, no dobře, neřeknu, že lepší, protože tam na vás akorát ty zmrdí útočej, takže tam se o tom nedá moc mluvit. Ale jo, kupte si radši kurva Doom 3, protože ta hra mě fakt baví. 10 let stará hra, ty vole, a já rozhodně mě baví víc než tohle, takže to je něco, co můžu doporučit. Teď už to není ve slevě, takže za to chtějí docela tučnej obnos na to, že to je 10 let stará hra, to jako zase na druhou stranu, jo, ale kdybyste to chytli ve slevě, teďko ve vánoční nebo něco. Tak si udělejte radost a kupte si radši Doom a vážně. Tak, co toto? Nějaký skurvy si mě tady flankuje, čímž mě zabije teďko tady ten do piče. Ty vole. Hendrix. Já vím, že tady zabil všechny, ale mě to nezajímá. Upřímně, vážně ne. No jo, furt, dobrý, tak jsme to museli slyšet ještě jednou, ty vole. Dík, kluci, to je přesně ten dialog, který jsem náhodou, který prostě vždycky ocením. Výborně, to by šlo. Oh yeah. Tak. Já tady ještě oblídnu všechny ty boty okolo, protože musíme snížit počet těch kurev. Je tady překurveno, co víc k tomu říct. Tak, ty demente. Tady na tebe hodím granát, užij si toho trošku toho termitu. Co to kurva bylo? Hendrix. Ne. Ne. Neříkej to! Kurva, proč si to pořád dělám? Tyve, příští rok už nehraju Call of Duty. Příští rok už nenatáčím single player Call of Duty, přísahám. Ne, stejně si za rok zase řeknu, Call of Duty, to by nemuselo být špatný. Ne. Tak dobře, musíme se zmužit, OK? I need to zmužit se. Cordus 2015 na streamu, tak. Jdeme na to! Já tam na něj nechci skočit, protože to je jednoduchá cesta, jak se zabít. Takže uděláme frontální útok spolu s Kaneovou. Protože Kaneová nemůže umřít, tak já budu tady to pravidlo uplatňovat i pro sebe. Schovám se tady. A nebude mě moc zabít. Tak pojď. Já bych mohl... Mám ještě nějaký rakety, nebo jsem je všechny vystřílil na toho zmrda u těch vrat? Píču, já mám všechny rakety. Tak kurva, jdeme na to. Do prdele. Proč je za tím sloupem ten zmrd? Vole, já jsem ten, kdo se má krejt, ne? Tahle je ta obrovská plechová píčka. Dělej ty svině, ty jdeš tak krásně dolů. Teďko ještě jednu nebo dvě a jdeš do piče. Ohaha! Sladké vítězství na třetí pokus. To jsem rád. Tak, kravaťáci jsou všichni mrtví. Nikdo nemá rád kravaťáky. Co to? Do prdele! Myslím, že máme použít tady ten výtah, ne? Ty vole, přijde zase banda. Takže já nejsem schopný tohle udělat. Já jsem tady ten, kdo je super naaugmentovaný, kdo tady má mít všechny ty cool věcičky a kosit je tady po desítkách, což dělám většinou, dokud nechcípnu. Ale Kaneová, ta normálně regulárně vezme a rozmrdá ho tam jak malou čupku. Nějaký kvalitní hulivo konečně. A to budu potřebovat, až dohraju konečně tenhle single, ne že ne.
they messing with here, Kane? Ever heard of Nova 6? It's a chemical agent that came dangerously close to being used in World War II and the Cold War. Even trace amounts were enough to cause the deaths of over 300,000 people in Singapore. Okay. Interface with the terminal. We need to find out how bad this is. Ulala. Takže nakonec to nemáme o umělé inteligenci, ale o biologické zbrani. Ho! To jsou věci, nechápu, proč teď můj pes štěká vážně, ne? Upřímně bych to rád věděl, ale... Multiple breaches and containment failures. The facility's going critical, just like Singapore. We can reset the containment controls. Purge the gas from the area. That console behind you should be the manual override. Unfortunately, the reset can only be done from this side. Hey, wait! There's some things you can endure. Some things you can survive. A brief moment of agony. This isn't one of them. And darkness. Warnings posted in error. All systems nominal. Purge sequence initiated. It lied to us. It can make you believe things that aren't even real. Kane, please! Whatever this thing says, no matter what it does, you cannot trust it! Rachel! I'm sorry, Rachel. I'm so sorry. I swear. I'm gonna find a way to stop this. Co to kurva? OK, ne, já fakt nemám žádný pocit lítosti. Tohle bylo pravděpodobně úplně nejdebilnější úmrtí, jaký jsem viděl v této kampani. A jakože tady máme hodně kandidátů. Co to bylo? Co to bylo? Jako vážně? Ona tam jen tak vleze, aby chcípnul. Ne, fakt. Ona regulérně ušla 2 metry a chcípnula. Protože... Vole, proč se tohle? Já to mrdám, vole. Já to fakt mrdám. Ona ví, že to tady je celý uvládaný tou umělou inteligencí. Venku tam lítají auta, všechno tam hoří, elektřina je všude, tady prostě boti na nás útočej. A ona, ten systém říká, že ty chemikálie jsou v pořádku, určitě nám nikdo nelže, není to hacknutý. Piča blbá jedna vymrdaná, co to je, vole? Vážně, ty vole, ne? Já, OK, dobrý. A to ještě furt nejsme u finále. Oh baby, připravte se, tohle to bude asi silný kafej na mě. You never stopped, did you? All the death, all the failure. You just moved the whole damn project here. The same setup. The same human experiments. The same risks. And you started the whole thing over again. Don't move, Hendrix. I swear I will put you down. Do you know who this is? I know who he is. Sebastian Kruger, sole survivor of the Coalescence Singapore disaster. See, that's where you're wrong. He's not the sole survivor. Those test subjects, they're alive. And they're in here. What do you want from me? We want to know who we are. And why we are here. I can't answer that. Not good enough. I'll find out for myself. I'm the only one left. I promised Rachel I'd stop it. Whatever it takes. You still with us? What have you done, Hendrix? You let this thing consume you, destroy everything that you were! It's not like that. It's not like that at all. The artificial intelligence, let's call it Corvus, after its place of birth, it wants to help us. How is this helping us?